Najslávnejšia rozprávková melódia. Ty si devečka, nic víc. V najlegendárnejšej vianočnej rozprávke. Vy ste mne prišli na pomoc. O tých najznámejších Pískle. Rozprávkových orieškoch. Jak se ti líbím, tajtrlíku? To mi jen tak vyhrožuje, nebo mě chce opravdu oženit? Ne, ne, tentokrát to myslí vážně. Tak já to zkusím. Šaty s vlečkou, stříbrem vyšívané. To jsou svatby. Ale princezna to není, jasný pane. Kde je to? Naše pomáka! Hurá! Tři oriešky pre popoložku. Na štědrý večer o 19:00 na Jednotce.